Já se jmenuji Ondra Kozák a vy posloucháte Atta Music Podcast, český audioseriál pro muzikanty. Ahoj, vítám vás u nového dílu Atta Music Podcastu. Na začátek dovolte, abych poděkoval štědrým podporovatelům tohoto podcastu, kterými tentokrát byl Pavel Holub, zvaný Fous, a Dáša Veselá. Oba dva jsou to věrní fanoušci našich dílen, bluegrassových dílen Atta Music. Dneska právě jedna skončila, jmenovala se Jesenický shuffle a další dílny nás čekají v létě, bude to Bluegrass Wellness, kde už je jenom pár místeček pro dobristy. A jinak na podzim chystáme vokální dílnu a dílnu, kde se budeme soustředit na souhru v kapele. Už brzo se na stránce atamusic.eu objeví informace a možnosti přihlašování na tyhle dílny. Nedávno mě jiný účastník našich dílen, posluchač a kamarád Ondra Pospíšil, upozornil na existenci nového podcastu, který se jmenuje Bluegrass Stories. A protože vím, že mezi váma jsou lidi, kteří mají rádi bluegrass a umí anglicky, tak vám tenhle podcast doporučím bez toho, aniž bych zatím já slyšel jedinou epizodu, ale myslím, že to bude zajímavé. Najdete ho na stránce katydaly.com, katydaly.com, anebo když budete hledat podcast Bluegrass Stories ve své aplikaci na poslech podcastu. Co se týká tohohle podcastu, který posloucháte, rozhodl jsem se, že trochu zvolním tempo a budu vydávat nové díly jednou za měsíc. Jednak mi pár lidí řeklo, že nestíhá poslouchat a víc času se bude hodit i mně, protože mám teď plno práce se svou chystanou kytarovou deskou. Bude se jmenovat Overtones, v podtitulu 12 skladeb a 12 historických kytar a bude na ní opravdu 12 skladeb nahraných na 12 historických kytar převážně technikou flat pickingu, tedy tesátkem. Mezi těmi skladbami budou třeba fiddle tunes, zaranžované pro solovou kytaru, několik mých vlastních skladeb, ale taky dvě pocty mým největším kytarovým vzorům, jedna píseň z populární oblasti a jedna skladba impresionisty Claude Debussyho. Nebude to ale jen deska, ale taky booklet s informacemi o každé skladbě a o každé kytaře, včetně fotek, a sešit s tabulaturami ke všem skladbám. Takže pokud hrajete na kytaru a chtěli byste si zkusit to, co uslyšíte na desce, zahrát na vaši kytaru, mohlo by vás to zajímat. Mrkněte na můj web ondrakozak.com, kde si můžete desku a další věci související s projektem pořídit v předprodeji v rámci crowdfundingové kampaně, během které je taky možno získat některé exkluzivní odměny pro vás. Třeba video dokumentující zákulisí natáčení a příprav celého projektu. Takže jestli vás zajímá, jak jsem vybíral kytary, z jakých kytar jsem vybíral, jak jsem je zvučil, nebo i jak zvučím kytaru na pódiu, věci ohledně vybavení, ale i celého průběhu natáčení a cesty, takže třeba jak rychle jezdím v obci, když jedu do Německa, kde jsem natáčení prováděl, tak vězte, že tohle a mnohem víc se v tomhle jinak neveřejném videodokumentu dozvíte. Pokud se mě takto rozhodnete podpořit, i kdyby jen pouhým sdílením informace o tomhle projektu s vašimi kamarády, moc mě to potěší a pomůže mi to s vydáním celé desky. A teď už je tu rozhovor s kytaristou, který je naopak představitelem spíš fingerpickingového směru, tedy kytara hraná prsty. Je to moc velký sympaťák a můj nový kamarád Norby Kováč. Sedím s Norbym Kováčem v Jílovém u Prahy. Děkuji ti, Norby, že jsi udělal na mě čas. Já jsem tvůj fanoušek a z dálky tě sleduju, obdivuju. Tvůj hudební příběh se samozřejmě dá vyčíst v různých rozhovorech, ale nebudu teďka po posluchačích chtít, aby to vypli a šli si to přečíst, takže bych tě stejně poprosil, kdybys mohl na úvod říct svoji hudební
cestu, svůj hudební příběh, jak ses vlastně dostal ke kytaře, jak ses dostal do Čech a tak dále. Každopádně moc krát děkuji za pozvání a taky tě moc obdivuju vlastně jako v tomhle, protože díky sociálních sítí máme možnost jako sledovat vlastně jaký navzájem a ty videa v současnosti, jako je to super a moc mi to baví, jako co děláš, a jsem rád, že jsme se jako tuto cestou jsme seznámili. Hudební cesta mi začínala kdysi v 7. třídě, když moje maminko vlastně s gitarou, protože jsem chodil jako na klavír, ale nějak jako ty v dětství jako jsem to ještě nějak nefungovalo, tak jsem to po pár letech jsem jako přestal, ale nicméně jako v muziku jsem měl ráda. Díky mamince se mi dostala gitara do ruky a vlastně od 7. třídy jsem jako začal ty první akordy a řešil, pak potom udělali jsme kapelu v 9. třídě, jsem se dostal v podstatě elektrický gitaře, nebo tenkrát jsem jako moc obdivoval prostě Blackmoora a ty lety jako 70. letech, ty dobrý věci a spíš jako hardrockovější a Ale to nebyl důvod, proč ti maminka dala kytaru, abys hrál hard rock, ne? To ne. To byly, no vlastně ona učila jako na základní škole v hudbu a v takovýhle jako věci a dělala kulturní pořady takový. Mm-hmm. A zrovna jako připravila jako něco hele, tak všichni tady jako účinkují a nechtěl by si třeba prostě, že zahraješ jako na gitaru, jsem říkal na gitaru, jako, takže protože stříc jako hrál, tak mi naučil pár akordů nějak jsem zpíval, tak od maďarské kapely Dynamit jsem zaspíval písničku. A ty úplné začátky, když říkáš, jak ti maminka dala tu kytaru, tak si hrál teda na španělku? Nějaké klasické věci? Ne, to byla španělka, ještě mám do dnes doma, jakoby skoro porozpadly. No a jak jsi teda dostal k elektrice vlastně od té španělky? No elektrice jsem se dostal zase od dědy jsem dostal diamantku. Co to bylo? 83 rok. Už byly ty diamantky, ne ty černý, ale ten sunburst, co udělali. A mělo normálně už přepínač, jako ne tenhle ten velký, ale normálně ten klasický, jako co měl jako na Gibsonech taky. Takže to bylo jako moje gitarka první elektrický a s klukama. Vlastně můj kamarád jako z dětství, který mi pak potom i do dospolesti jsme hráli jako spolu v kapelách bubeník, tak jsme s ním jako začali ty první krůčky a pak jsme udělali kapelu a už jsme tenkrát začali hrát tenkrát Accept a Mötley Crüe a věci kolem toho, no, jako Skorpioni a všechno, co tenkrát jako běželo. No a pak přišel Malmsteen, v 84. vydal jako ten Racing Force, jo. Tak to byla jako velká výzva. Tak jsme to jako řešili, ale všechno jako trusátkem ještě tenkrát. Jasně. A to rodinný zázemí, aspoň jako podle svého příkladu, teda pro mě to bylo dost zásadní pro ty moje hudební začátky a to, že se hrálo a že se zpívalo, tak u vás to teda říkáš, dědeček ti dal kytaru, tak to jste byli muzikální rodina děda, vlastně? Děda měl moc rád muziku a v tomhle to mě strašně podporovalo, on hrál jako sám jako na varhanech v kostele. A to mě jako strašně působilo a vlastně jako do teďka miluju akustiku jako v kostelech a když je to štěstí, tak když si tam můžu zahrát, tak to mi vždycky strašně moc dá a vlastně ta akustika, to kouzlo toho přirozeného halu, že jo. Nepřipomíná ti to koupelnu, protože jsem četl o tom, že jsi strávil strašně času cvičení v koupelně, to já samozřejmě taky a moje sestra, která jako klasická muzikantka, hoboistka, říkala, tam necvič, protože pak vylezíš z té koupelny a bude ti to připadat, že to je hrozný. Neměl jsi to tak? Že měl. Obzvlášť, když potom vylezíš na opener, kde vůbec není žádný dozvuk a si říkáš, kde je ten můj zvuk, jako co jsem měl v té koupelně. No jako to je malinko klamé, ale ten pocit, jo, vlastně jako dodnes to jako řeším, jako když jsme někde na zájezdech, nebo takhle, tak zalezu jako do koupelny a se tam jako zavřu a pustím si jako metronom a když je to jako, udělám prostě takový relax příjemný. Pro tebe je cvičení relax? Určitě. Neděláš si to? Máš to taky tak? No, trošku mě z toho bolí záda, ale... Ale čím dál víc. No, ale dobře, takže nedáváš si nějaké jako nelidské, že by ses kvůli tomu třeba trápil, že ti něco nejde zahrát?
Jo. Pro spoustu lidí to není relax. Hele, poslední pár rok, jak jsem začal ty věci dělat, jako to samostatné hraní, jako co jsem měl jako výzvu a řeším to vlastně teďka pořád. Protože celý život, jak jsem měl jako trsátkem jako na elektrice a v tu akustickou gitaru jsem se dostal k tomu fakt jako pozdě. Jsem začal vlastně jako 2006, jako jak mi tenkrát Standa Barek mě oslovil, aby připravil nějakou skladbu. Takže jako do té doby já jsem prstama vyloženě jako soustavně nehrál, nebo ani jsem to jako ne, vlastně jako řešil, ale v tomhle stylu ne. Jako nějaký bachy, nějaký ty fugy, jako co byly, jako jsem tam tenkrát jako přes vojnu, jak jsem studoval jako sám, prostě jako ty noty jsem nějak jako by viděl, nebo jsem se jako se do toho dostaneš, jako když to... Hrál jsi když... Bachovy věci na kytaru elektrickou, nebo co? Na vojně jako... Ano. Vlastně jo, ale jsem to cvičil jako tam jako na akustiku taky, ale na vojně, jak jsme byli, to bylo 87, 89, než byla revoluce, tak jsem byl v Brně, v Jasenských kasánách, teďka už jako neexistují, kde četnický humoresky točili, vlastně jo. To byly přesně ty kasány a byl tam úžasný, jako tam byla v kuchyni. A to bylo fakt jak rám, prostě obrovský. Já jsem tam klíče, protože jsem jezdil proviantem. Jo. Tak jsem v noci normálně jsem tam chodil cvičit právě taky. No ale tam jsme měli kapelu taky. A elektriku jsem tam dělal a právě tuhle tu diamantku. No a udělali jsme repec a měli jsme tam od Vivaldiho věci, co jsme jako předělali, nebo Lečmiláka od Korsakova. Vážně? No, tenkrát, takže jako docela, no a od Mastina to trilogii jsme dělali taky ten Opus 5, víš, jako tyhle ty. A na to jste, na tohle, promiň, že ti do toho skáču, jak jste na tohle z toho přišli, to tenkrát někdo dělal takovýhle třeba věci? No to byl můj nápad. Takže měl jsi jako širší rozhled než jenom ten hard rock prostě. No to jako určitě, to určitě. Jako měl jsi už ty protože tuhle tu věc, co ještě jsem udělal, než jsem nastoupil na vojnu. Protože s klukama, vlastně díky Malstínovi. Jo. Protože u nás tam doma, jak jsme měli tu kapelu, tak právě tomu bubeníkovi jsem říkal, že to by bylo dobré jako udělat. No a udělali jsme jako program takový a mezi tím jsme zahráli jako od Iron Maiden jako Power Slave, jako tam je ta instrumentální skladba taky. Mimochodem teď jsem slyšel na Radio Beat, tak jsem zaspomněl, že to člověk vrátí, víš, jako. No a jeden byl ten Korsakov taky a tohleto Vivaldiho a ještě odmostí jako nějaké věci. Tak to jsme jako furt tak drtili, jsme to jako řešili. Hezky. Takže jako tím jsem šel jako na vojnu, tam jsem se seznámil právě s klukama, kterýma pak potom jsme jako různě jako jsme tam jako cvičili, no a tak měli jsme z toho radost. No a kdybychom teda dokončili tu tvou cestu až třeba do tvého působení v Praze, ano, takže ano. Co po vojně? No to bylo právě po vojně, protože tam ten basák vlastně, který byl z Prahy, tak po vojně jsem ještě chvílku, nebo tři roky jsem hrál právě v Pozábavách, jak jsme udělali kapelu. V Čechách nebo na Slovensku? Ne, na Slovensku. No pak jsem pamatuju, jsem ho pozval k nám jako na návštěvu a jeli jsme do Pešti, protože máme do Pešti od nás asi 60 kiláků, jeli jsme na Joe Cooker. Joe Cooker. V tom v Sportčarnoku to byl úžasný koncert a nějak jsme se jako o tom kecali a on byl docela, no vlastně říkal mi tak, že hele, co tady budeš dělat. Jako nechceš jako zkusit jako v Praze, víš, jakože muziky. A měl jsem vlastně možnost jako mezi tím, že jsem vyhrál jako nějaký konkurs jako na loď. Tenkrát jako docela jako jezdívali prostě, víš, jako do baru, prostě, ten byli tenkrát docela jako velký prachy. Jasně.
Takže jsem jako vyhrál tenhle ten konkurs, pak jsem ještě vyhrál, protože jsem nevěděl, jako jak jsem na tom, tak jsem šel ještě Petrovi Naďovi na konkurs jako do kapely v Bratislavě, tak to jsem taky vyhrál, ale jsem za to jako vybod. Vážně? No, až tak byla lákavá ta Praha, jo? Nebo... Hele, ne, to jsem jako nějak mi to, já nevím, jako jestli mi to jako nebavilo, ale spíš jako přišla ta Praha, jako ta nabídka a jsem věděl, že peníze asi nebudu mít, v tolik, ale možná, že jako s tou muzikou by to mohlo být jako zajímavý. No dneska asi nelituješ, ne? Že jsi dneska ne, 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 jako, ne, jako to bylo jako příjemný, no jasný, ne, jako. To je asi na palici, co jsem slyšel zážitky z těch lodí, tak jako peníze dobrý, ale je to úplně... A hlavně jako fakt takový, když tam takovým uzavřeným prostoru jako nemáš co dělat, tak když se do toho dostaneš, tak jako fakt jako není problém, jako aby se z tebe stala alkoholik nebo jako. No tak jsem jako přijel 92. vlastně jako do Prahy a tenkrát to bylo hezký, protože u toho kluka jsem měl možnost jako bydlet vlastně v podstatě jako zadarmo, on mezi tím jako začal dělat, pamatuju, ve Zlíně. Takže v podstatě v tom bytě ani moc nebyl, takže fakt jako to je takový jako přes rok nebo tak, ne, jsem tam cvičil v podstatě jako 10 hodin denně, jako tenkrát jako mladý. A čím se zživil? Hele, jako, občas jsem nějaký brigády a roznášel jsem jako nějaký noviny a zeleninu jsem chvilku prodával a v kamarád, který jako měl firmu, mimochod jako muzikant taky, Jirka Rašovského měl firmu jako stavarskou, víš, a když jsem fakt tak už neměl Prahy, tak říkal, jsem mu zavolal, mluví, Jirko, jak bych potřeboval jako na brigádu, víš, tak jsem normálně jako na týden jsem úplně jako nastoupil, tak jsem udělal přidavače a různě, a ty kluky jsem znal, jako to byly jako pohodáři, takže že jsem namíchal nějakou mátu a tak. To není úplně dobrý na ruce, ale ne, na to ne, cvičení, ne, no, nejde jasný, to moc dohromady. Ale tak jasně, jako by něco jíst musí. Zase, no. Jasně. A tak to byly fakt takové jako těžké začátky a pak jsem potkal s klukem, který mě jako dohodil v Vítkovi Rotrovi do krámu, ještě Boří Vojový tenkrát. Burgy tam měl předtím jako obchod Burgensteina a tak tam jsme se jako seznámili a s různýma jako lidma, tak pak přišly kapely a postupně jsem se do toho dostal. No ty jsi začal hrát teda v Praze s jakýma kapelama? Hele, to byla první jako, to byla kapela Stará cesta a pak Red Wine jako s Edou Šejnoho, vlastně jako dělal interkoncert, jako taky jsme jako spolupracovali jako organizačně, spíš jsem jako pomáhal na těch koncertech. Tenkrát to byl prostě neuvěřitelný, rozumíš, jako Aerosmith tam, víš, jako tam u nich jako v šatni a jo. Tak jsme připravovali a pomáhal jsem jako stavit aparáty, protože ta firmička, který stavil aparát, tak to byli Maďaři, tak jsem tam dělal jako překladače a tak. A to bylo taková jako fakt hezká doba, taková malinko crazy, ale yes. Fungovalo to super. No, mezi tím jako kapely a pak jsem se seznámil jako s Vítkem Fialou, protože v zároveň jsme šli právě k tomu Edovi do té kapely a právě si pamatuju, a říkal, po zkoušce, jak jsme měli první zkoušku a říkal, tak chodím tě domů, jako bydlíme kousek od sebe a co děláš zítra? Jsem říkal, no to jako nic nemám. Vlastně tenkrát jako neměl si v podstatě skoro nic. Počkej, podívám se, počkej. No, já jsem jako, ještě dlouho jsem neměl. No a říkal, no tak my máme zítra Chodovský v Trzi v vystoupení s kapelou, jako hraju takové jako rock and rollové kapele a to bylo dobrý, jako, že by si jako se náma zahrál, víš, tak to bylo v práci přesně ten moment, kdy jsem začal hrát jako s Lokotkou. Tenkrát ještě OUTM, One of the Millions, jsme se jmenovali. A no, teďka budeme mít jako 25 výročí na podzim, jako v Semaforu. A žánrově se to během té doby, nebo jakým vlastně žánrům se tehdy ty jako věnoval, buď v těch kapelách, nebo co tě doma zajímalo při cvičení, nebo co si poslouchal, bylo to jako širší záběr, nebo to... Hele, v zásadě, kdo mi ovlivnil, to byl Blackmoor v těch 70. jako vlastně v 80. letech, to hodně jsem poslouchal, Rainbow a
Vlastně všechno, co bylo společného s ztratem, že jo. Aha. No ale myslím, v té Praze teda říkáš... Jo, v Praze. Že třeba pro tebe nebyl teda problém, říkal, dostal z nabídku přijít si další den zahrát, věděl jsi, do čeho jdeš, jako hele, aspoň žánrově, no, jako že... Samozřejmě, tak jak jsme hráli ty zábavy, tak nějaký rock and roll jako fungovaly, takže... Ani jsem o tom nepřemýšlel, tak nějak to šlo. Druhý den udělali jsme u něj jenom jako zkoušku jako ve dvou a pak jsme odpoledne hráli, ale nevím, jako, jak to neskutečně znělo, ale měli jsme z toho radost a začalo to fungovat a hodně mi ovlivnil Knopfler taky. Jo. To je dost velký sklidnění asi, ne? No, jako... určitě. Jasně, jako ty, to byly fakt jako póly úplně neuvěřitelný, že jo. Že práce s tónem asi... Ten tón byl jako nejvíc, jako co možná člověka oslovil. Někde jsem četl, že ty jsi v Praze se chtěl přihlásit na kytaru. No, to byl vlastně jako taky ten první jako impuls vlastně jako na základě toho, pak potom ten Pavel Polák, ten kamarád, jak mi tenkrát jako nabíž, jako že můžu jít jako do Prahy. Pavlíček Michal někde vypustil zprávu, že jako se udělat nějakou školu. Aha, a to tě samozřejmě lákalo, že tak to jako nějak jako tak jsme to jako dali dohromady, že bych jako zkusil pak jako v Praze jako něco a že jako přihlásím, ale jsem se jako taky k němu dostal, protože on bydlel jako na Zvonasce a u toho kluka jsem bydlel v Podvonaskou jako ve Fričoví, což je Nusilský schody vlastně, to je jednou vyběhneš jako po schodek a tak jsme byli jako skoro sousedí a říkal, že no jako tak to o tom jako přemýšlet, ale nic z toho nebude, takže ale byl jsem v Praze a... No, ale já už jsem tady. No a pak jsem viděl v 95, nebo už si nepamatuju, ale Come to Jam ve Mlejně, ve Stodolkách. Roková škola. No. Pro kytaristy nebo pro... Petr Zeman, vlastně tam byli bubeníci jako basisti a všechny jako vlastně i zpěv, že jo. Tak jsem tam přihlásil, že budu učit a taky jak jsme teďka u Floriana tady v Jílovým, tak to bylo vlastně tady ve dvoře, měl Peťa Jurkovič dílnu, gitarář a vlastně tam ten večer jsem se s ním seznámil, vlastně jsme se jako úplně, jsem k ním jako sednul, jak jsem tam přišel na ten konkurs, nebo vlastně jako do toho Mlýna, že jako že přihlásím, tak jsme jako hned jsme se jako nějak jako seznámili. A zároveň tam probíhal jako na pódiu jako ten Petr Zeman, který to jako dával dohromady. Tak on tam jako s někým jako hrál a právě Petr Jurkovič jako říkal, hele, jdi tam s Petrem si zahrát, rozumíš? Jako. No a jsme zahráli jako s Petrem a říkal, hele, no jako sem chodit nebudeš, ale nabídnu ti, že můžeš tady učit. Jo, ty jsi původně se chtěl přihlásit, že se tam budeš učit a pak nakonec já jsem, kusil, já jsem tam jako žák jsem jako přihlásil, já jsem si říkal, že nějaký věci. Tak se i stalo, tak se tam učil. Tak se i stalo, naučil jsem asi 8 let. To je dost? No. Dospělý. Dospělí, no, byli tam děcka a byli tam, měl jsem tam pána 60 let, jo, taky. Jak na to vzpomínáš, na tohle učení? Hele, super. Bavilo tě to? No, hele, bavilo mě to, hele, to bylo takový fakt jako fakt dobrý. Mm-hmm. Období to bylo takový volný a Pětě nám dal jako volnou ruku, jako vlastně mě to naučilo úplně z těch žáků nejvíc, protože začal jsem jako probírat prostě ty věci, jako co se týče gitary a hlavně jsem to musel jako vysvětlit a naučit těm klukům, vlastně jako holkám taky. A mě to strašně moc dalo. No to věřím, protože někde jsem o tobě četl, že pro tebe nahrávky byly jediný nebo hlavní učitel, no, že jo? No, i když určitě. Si noty uměl, protože jsi měl ten klavírní základ, no. Jako, takže vlastně tenkrát si začal vlastně přemýšlet do hloubky vlastně o tom, co slyšíš v hlavě, určitě, jak to předat. Určitě. No a jak předat a ty cvičení a všechny jako připravit a na každou hodinu a fakt jsem tam měl jako šikovný lidi a pamatuju si Honza Balcar tam přišel jako v 13 letech, nebo Emil Kopta, jako. Tomu byl taky jako 14, jako teďka hraje s Luzou. Hele, byl tam taky Řehoř od Dáši Voňkový syn. No a jsem z něj úplně podělal. Jako. Přišel kluk, vůbec nevěděl o kytaře nic. Nevěděl prostě jako
dobře to jako měl jako naladěný a takhle, ale vůbec jako nechápal a to měl tak neuvěřitelný tón. Mm-hmm. A ty věci, jak nikdy se jako neučili jenom podle sebe, to byl neuvěřitelný svět. Mm-hmm. Takže jako vlastně jako díky tomu, že jako člověka víc to nakopávalo, prostě, že si ho musel zaujmout jako s něčím, mm-hmm. tak jsem tak o tolik víc to řešil. Protože tady tenhle podcast a celkově se hodně bavíme právě o výuce, tak já se často ptám lidí, kteří sami mají zkušenosti jako lektoři, jestli dokážou pojmenovat nějaké nejčastější chyby svých žáků, se kterými se setkávali. Jo, jestli to byl rytmus, nebo to byla lenost, nebo máš pocit, že všem jako tvým žákům, pokud měli nějakou jako nedostatek... Ale to si věděl hned. To si věděl hned, prostě jako ten kluk, který jako má něco v sobě, nebo chce to dělat. Mm-hmm. To byl jako hned ten přístup, víš, a ty, kteří jako fakt jako chtěli ty věci naučit, tak to dělali všechno jako dopředu a fakt se s ním jako trápil a přišel a vzal si gitaru do ruky a tak si věděl, že mm-hmm. jestli jako na tom pracuje nebo ne, nebo hele, ale mezi náma to je fakt jako to bylo docela vysilující jako mm-hmm. občas, protože jsem učil, pamatuju, v 3 dny, pak jsem to jako rozložil, no a jeden rok jsem tam byl jenom 2 dny a měl jsem od 11 do 11 hodin. No to byl úplně vycuclej pak. Takže neměl jsi tam vyloženě jako slabé žáky vlastně? Jako někteří jako byli, kteří jako fakt tam chodili jako, že já nevím proč, víš, jako, že, ale tak vždycky se soustředil na ty ostatní, kteří jako... Uh-huh. kterým se jako o to záleželo a chtěli to řešit. Ty jsi někde taky řekl, že si na turné bereš svůj oblíbený metronom, takže máš víc metronomů? Hele, jaký máš strach metronomů vlastně? Nebo metronomů mám dobrý, právě jako teďka mám tenhle ten. Mám ten stejný. Nekecej. No jo, tak to je hezký. Ale bez té pásky. Protože... Ti vypadává baterka, jasně. Tak to je tenhle ten jako od Boss, no to je ten takový jako příjemný a to ťukání jako mi tolik nevadí. Mm-hmm. A kdo ti to poradil, že máš hrát s metronomem? No to nějak jsem sám možná. Fakt jo? No. To seš teda asi docela výjimka, většina lidí prostě se tomu jako brání, že jim to do toho ťuká ještě mimo. No jasný, no. Tak to jako některé věci... To potřebuješ kvůli groove vlastně jako dělat jako bez metronomu, ale mi hodně, hodně nakopává prostě jako když to řeším jako pomalu. Vyloženě pomalu a ani nemusíš pak potom jako rychle cvičit. Potom víš jako nějaký úseky prostě dáš nějakou půlhoďku prostě a fakt jako všechny ty věci jako přehrávat pomalu. To znamená, že svoje věci cvičíš pomalu a rychle ani se s tím nějak třeba... No tak pak zahraješ vlastně, ale... Pak ti to přijde jako samo. Jo, jo, jo. Ale to hodně, hodně, hodně pomáhá, protože já mám furt jako s tím problém jako teďka s tím palcovým třicátkem. Používáš? No. Mhm. Trvalo mi to jako nějakou dobu, než jsem se jako k tomu dostal a teďka jsem v takové blbý fázi, že furt řeším jako délky. Mhm. Který jako buď to M-ko v S-ko nebo L, a teďka už to mám jako rozložené, některé věci jako hraju s tím největším, jo. Ale některé potřebuju prostě to malý esko. A na některé věci jsem to normálně odložil a v podstatě ten rytmus prostě do toho dostaneš úplně nejvíc. Mm-hmm. Je to zvláštní, jako měl jsem nějaký výčitky, jsem si říkal, jsem to jako řešil. Jak to zahrát, jako. Ale pak potom, stejně pak potom to odložíš a dáš to čistým jako palcem a to dejchá nejvíc. Je to zvláštní. Ne? To jsme se teďka už dostali teda k tvojí vlastně současné, řekl bych, ne, vášní, ale jako je to asi obraz, který se vybaví teďka spoustě lidem, když se řekne tvoje jméno, a to je fingerpickingový hráč, kytarista. To znamená, že přišla období, kdy si přesedla, řekněme, z elektriky a začal se hlavně zabývat akustickou kytarou a hraješ teda styl, kterýmu podle mě se jako dřív říkalo Travis style. Ano. Ne, Merle Travis, já nevím, ty mě možná doplníš, byl první, kdo začal takhle jako... Hele, jako úplně byl... ten historický tyhle ty věci, jako nevím, ale v Merle Travis mám právě kvůli tomu rád, že taky hraju ten Kandenberg od něj. Mm-hmm. A jeho jméno jako řeknu, protože jak to dával jenom palcem a ukazovákem,
s dvěma prsty, jako to jsem nepochopil, jak je to možné tyhle ty věci zahrát. No. A celý tenhle ten fingerpicking, vlastně jak jsem už o tom zmínil, tak díky Standu Barkovi, který dělá gitary na Přížany už vlastně možná teďka 20 let, že jo? A vlastně tenkrát mě jako oslovil, protože jak jsem začal hrát s Ivanem Hlasem a Olim přišel jako do kapely, no a pak jsme, nejdřív jsme udělali kapelu, tam jako basa, bicí, no a ve finále jsme zůstali takhle jako ve třech a nám to možná nejvíc vyhovuje a taky kvůli textům a kvůli ty aranže se dalo udělat úplně v pohodě. V téhle tý sestavě, tak od té doby jsem začal jako víc jako používat jako akustickou gitaru. No a díky Standovi, který jako hrál taky s Olinem jako v kapele Ňorek, tak někdy jsme se jako potkali, jak jsem se s ním seznámil, tak mi říkal, hele, hraješ docela dobře a nechtěl by si jako připravit nějakou skladbu. To měl by na nějaký koncert, jo? No, to bylo právě v 2006 a měl tady být jako v Tomi. V Emanuel v Akropoli v říjnu, myslím, a v dubnu mi to jako tohle říkal. A já jsem ani to mělo tenkrát neznal. A pak jsem kouknul na internet, tak jsem se jako s to úplně podělal, že co to je za úžasného člověka. A tak jsem začal se s ním jako zaobírat a s těma prstem jako zahrát, tak jsem nějakou skladbu jsem udělal intuitivně, jako, ale jako dodnes to vlastně hraju. Tak to byl takový první impuls. Jsi zahrál před tím Tomem? Nebo... Před tím Tomem, oni totiž tenkrát v Akropole v Adib Gali vystoupil taky ze Standou, protože oni měli jako dvojici, jako léta hráli v Ragtime a tak. Jo, takže... No a já jsem tam ještě tenkrát pozval Petra Bindra a že jakože zahrajeme spolu a v Peťa ve finále, jak jsme měli zkoušky, tak říkal, hele, já to s tebou nebudu rád, prostě to uděláš sám. A tak jsem si jako docela před koncertem vlastně, pro mě to byla jako strašná výzva tenkrát. A tak jsem jako do toho šel, tak jednu věc jsme zahrali jako spolu, Peťa zahrál taky jako sám něco a pak jsem zahrál jako sám. No a jak kluci hráli už jako v ten večer, Tak jsem stál za dveřma, jako já jsem stál vedle Tomiho a tak jsem mu jako nějak jako jenom naznačil, jestli bychom jako potom nechtěl jako něco dát spolu. Tak říkal úplně jako v pohodě, že jako, no klidně, jako, že, takže jako, že mi jako zavolá. No? Takže jako, no, takže jako takhle to přišlo. No. Mm-hmm. Byl jsi nervózní. No strašně, ale já jsem normálně, to si pamatuju, jak mi kývnul, jsem tam stál za plentou a tak mávnul, tak jsem šel s gitarou prostě a já jsem skoro netrefil prostě Jackem jako do gitary, jsem se nemohl to, takže tak jsme dali jako nějaký, byl to velký, fakt velký zážitek. Jak pracuješ tady s těmahle stavama, té trémy? Dokážeš se na to nějak připravit? No, hele, to byla taky strašně dlouhá cesta. Já si pamatuju, jak jsem vlastně na ten koncert, jak jsem tenkrát jako připravoval, a doma samozřejmě jako člověk jako zahraje všechno, ale před lidma je to všechno jinak, to víme. A to si pamatuju, jak jsem Ivanovi naznačil, jsem si říkal, já bych chtěl jako zahrát během koncertu tak, abych jako na to zvyknul jako před lidma. A poprvé, jak tam přišel ten moment... Ano, že teďka že, vám zahraje. Ano, no, teďka vám zahraje jako Norby a protože bude mít jako nějaký koncert, tak to jako chci jako vyzkoušet a to bude jako první. Jako, tak jsem začal hrát a místo prstů jsem tam měl prostě jako na pravé ruce prostě nějaký banány, prostě, který jako vůbec neposlouchali. A já jsem úplně jako se mi zroutil svět a fakt to jsem nevěděl jako co s tím. No co s tím, tak jsem dělal před každým nebo při každém hraní. Jsem to jako do toho šel a ty žaludeční prostě v nervy a všechno se mi jako ve mně klepalo a bylo to fakt jako těžký období, jako než jsem se jako k tomu dostal. Samozřejmě jako to člověkem táhne prostě furt, že jo. Pak jsem to jako začal řešit,
jak to vyřešit, aby se člověk k tomu dostal. A fakt jako, tak je to samozřejmě jako všechno otlaví, když je to jako hrajou prsty. A uvolňovat se vlastně celou ruku vlastně od kršního páteře a nějakým způsobem fakt jako vědomě s tím pracovat, jak uvolnit tu celou ruku až ke konečku prstů a postupně jenom se zabývat s tím zvukem, který udělat prostě takový komfort, aby si z toho měl jako dobrý pocit, aby si vlastně nezačal tlačit na ty struny a na ty nástroje, protože je to přirozený, jako když chceš jako něco ukázat nebo zahrát, tak máš tendenci prostě tlačit taky tempem a taky sílou. A když to přeženeš, co se mi jako samozřejmě jako stalo několikrát, pak už tam cesta není zpátky. Jasně. A fakt horko těžko se s tím člověk pak s tím bojuje. No. A taky díky zvukařům. Jo. Tak dneska už zaplať pán Bůh, prostě ta situace jako mnohem lepší, ale v některých zvukaři ti mají při týhle těch jako věcech pocit, jako, že ti chtějí pomáhat a vlastně čím hraješ jako potichšie, jako tolik písí jako přidávají. No to ti umí jako otrávit prostě jako dynamiku. Podle zvukaře. Přesně. No dobře, ale tak to zní hezky, ale jak se k tomu teda dopracovat? Používáš nějaký, já nevím, vědomí, řeknu meditace, nebo nějaký si dáš čokoládu, nebo naopak si dáš pivo, panáka, nebo co ti na to pomáhá, aby ses uvolnil, aby ses netlačil? Hele, mohlo nebo, mi... Nebo prostě trénink, to... prostě jenom, je to jenom trénink. No je to trénink před lidma. Mm-hmm. Já si myslím, že jako to fakt jako, čím víc jako hraješ před lidma, ty věci a v různých prostorách a pro různý publikum, tak tyhle ty pak postupně to bylo to lepší a lepší. Mm-hmm. Taky pak, když jsem udělal konečně v celovečerní jako program, jakoby samostatný, tak taky jsem ty věci postavil tak, že aby šly jako postupně. Vlastně jsem udělal tak, že docela komfortně pak potom pro mě, že jako zahraješ první věc a pak se ti jako z tebe jako padne už teďko a jdeš do toho tak příjemně, pak potom jako pokračuješ dál. Takže máš normálně promyšlený pravděpodobně no, skladbu toho setu, máš no, na začátku určitě. Máš nějakou věc, o které víš, že prostě se uklidníš a i ty lidi si získáš přesně, třeba. Přesně. A pak máš, protože je mi jasný, že udržet jako pozornost při celovečerním koncertu chlap jenom s kytarou v ozovkách, nebo ty vlastně něco zpíváš, že? Ale jako nějaký náznaky zpěvuje. Ne, ale vlastně musíš určitě. O tom přemýšlet i o tom, aby ty lidi prostě po třetí písničce neměli pocit, že už to viděli celý. Rozhodně, no určitě. Nějaké věci jsem pak potom různě jako přiházel a takhle, ale to jsou úplně jako detaily, které jako vyplynulo to jako samo, víš, jako, takže jako nebyl problém. Ale co já dělám, vlastně jako jak používám kombo a fakt, i když jdeme s triem, tak ty kombička máme jako před sebou, Aby jsme nemuseli cpát jako do odposlechu, tak jsme udělali, že Ivanovu gitaru otočím malinko na mě a to moje kombo jako na Ivana a tím pádem nepotřebujeme odposlechy. Mm-hmm. Tím pádem prostě jako ty věci jako neruší jako na pódiu a odposlechy, všechno ostatné. Ale když hraju sám, tak to kombo vlastně jako dám od sebe pryč. Vlastně ten zvuk jako jde mimo a tím pádem jako ten zvuk jenom vnímáš a máš jako víc gitaru u sebe. Neposloucháš ten nástroj přímo? To cítíš ten nástroj tak líp i dynamicky. Aha. A když je to dobře nazvučený, což je člověka potěší, což jako vždycky to není, ale jako většinou jo. Takže pak ten prostor ven umíš jako líp jako vychutnat. Protože tady to cítíš jenom prostor, rozumíš, jako jde od tebe pryč jako zvuk. Gitaru cítíš líp a nemusíš jako tolik tlačit. Mm-hmm. To je vždycky o tom, hned na tom začátku koncertu vychytat zvukově, dynamicky to hraní a vytvoříš prostě zvuk, který ti jako vyhovuje. Takže si dáváš dost záležet na zvukovce? No to určitě. No, jo. Určitě. A co se týká... A pak potom jako fakt jako těm zvukařům prostě
zdůrazním pocit, že jako na to není potřeba šát. Uh-huh. A co se týká z té skladby setu, tak přistupoval si třeba k tomu tak, že si věděl, tady bych potřeboval nějakou romantickou, nemám žádnou, jdu ji vyhledat. Nebo si měl prostě zásobárnu dostatečnou? Ne, hele, dostatečně ne, jako já v podstatě hraju ty věci, co mám teďko jakoby v sobě, nebo který jsem jako udělal a který jako různě jako samozřejmě jako předělám, buď něco přidám, nebo něco uberu. A zase jako takový výběr jako repertoáru nemám. Mm-hmm. Si dokážu představit, že pro tebe jako solistu, kytaristu, nebo aspoň z pohledu diváka, si myslím, že je důležité i to, co říkáš mezi těma skladbama. Hele, no a navíc, no, abych ti ještě do toho skočil, právě to jsem chtěl říct, že v tyhle ty věci docela jsem byl jako stydlivý, nebo jako prostě se projevovat prostě během hraní. A díky tomu solovnímu, to mi v podstatě jako to přišlo samo, že si fakt jako musel začít mluvit, takže jsem to nějakým způsobem to jako začal provozovat a to ti taky jako uvolní. Mm-hmm. Ten kontakt samozřejmě jako s lidma a to nemusí být přesně jako o té skladbě nebo takhle, takže vždycky přijde nějaký moment, tak že nedržíš jako striktně jako svůj program a řekneš u každého prostě jako stejný keci. A minule taky přišel v besedě jsem hrál a první věc a přišel kamarád a se tam hned vylil kávu u dveří, tak jsme tam jako, tak všichni jako počkali, tak jsme tam začali jako z toho dělat takovou legraci. A víš, jako to jsou takové uvolňující jako momenty a člověkovi udělá jako pohoda a hned to cítíš, pak tu reakci a pak najednou to jde jako samo. No, protože třeba z toho já jsem mýval jako větší stres než z toho hraní. Co budu říkat? Ano, jako, no. Ano. Ale vlastně ty lidi asi nechcou slyšet nic připraveného, oni chcou vidět, že jsi taky člověk, že jo, že s nima prostě pokecáš. No. A tyhle ty lidský věci v podstatě, tak to je strašně uvolní v program a cítí to jinak, než fakt jako striktní jako koncert, že přijde někdo a ukloní se a poslouchejte všichni a já teďka budu hrát, rozumíš, a hraješ tam hoďku a půl, dvě hoďky a nikdo nemůže nic prostě ani navíc a rozumíš. Jako. No, jasně. Jaký máš vztah ke sportu? Kdo tě to přivedlo k tomu sportování, že jsi s někým jezdil a že jsi skoupil raketu tenisovou? No tak to bylo tenkrát jako díky panu Šimkovi. Jo. Jsme jezdili jako s Lokotkou. Oni totiž byli tak, jak nás vzali jako pod sebe vlastně jako s divadlem. Tenkrát byl ten z politiky jako Netančím, to jako pořád. A Šimek byl takový jako sportovec. Pro něj jako byla podmínkou, kdy budeme ubytovaný, protože než byl jako v televizi ten pořád, tak předtím jsme jezdívali dokonce někdy 12 dní jako v kuse. A vždycky někde ubytovaný, ale tam u toho musel být tenisový kurt. Takže my jsme se jako úplně přirozeně jsme jako k tomu dostali a tak jsme jako nakoupili jako nějaké rakety a na skvoši jsme chodili. A sportuješ dneska, nebo na to nemáš čas? Hele, je to celoživotní boj, protože v nějakým způsobem furt musím jako řešit jako svoji váhu a tyhle ty věci. Takže občas jako něco dělám a pak jsem nějaký běhy jsem měl, pak mi začaly bolet kolena, tak teďka poslední dva roky řeším, že začal jsem chodit jakoby takovým jako rychlým tempem, takže jako, to mi jako docela vyhovuje. Bydlíme v Butovicích a tam mám vlastně v zemi úžasný park. Mm-hmm. Takže mám takový 10-kilometrový okruh přesný a mám to za hoďku a půl, takže takový jako s svěžným tempem a funguje to hezky. Na co přitom myslíš? Na nic? Jenom větráš hlavu? Jenom větrám hlavu, no. Posloucháš muziku? Ne. Neposlouchám. Ne. No samozřejmě jako o muzice jako celkově jako na tyhle ty věci, ale to ranní světlo, to ti stejně jako nahodí něco. Mě teďka zajímá tvoje práce aranžera a řekněme studiového inženýra, jestli se to tak dá říct. Ty nahráváš pro různé lidi a aranžuješ pro různé lidi, skládáš taky muziku, dokonce máš za sebou i nějakou filmovou muziku si skládal.
A chci se zeptat, když víš, co tam bude za muzikanty, jak moc to chystáš dopředu a jak moc, nebo když si třeba zvete ještě další hráče, jak moc necháváš prostor vkladu toho hráče, nebo jak vlastně vypadá taková aranž od tebe, co oni dostanou? Hele, aranž, když dostanou, tak to se mi docela osvědčilo. U Ivana vlastně, u Olina jsem dělal stejnou cestou. Přišel Ivan, Olin, našli jsme tempo. Mm-hmm. Natočil mi pilot v gitary, do další stopy naspíval text a nechal to na mě. Yeah. A z té nálady jsem vycházel, nahodil jsem pracovní bicí, jenom jako z kompu jako nějaký. Jasně. A nebo jsem tako naťukal já. Takže to musí nahrávat už metronomem, všechno to dělá. No to všechno jako do kliku, no. Co nejdřív, jako přehraju akustiku a pak udělám basu a řeším barvy. Mm-hmm. No jako, samozřejmě. Že pak, co by se tam ještě hodilo určitě. No a dobře, a výstupem je teda to, co ty tam nahráváš, tak to jsou jenom jako podklady pro živý třeba hráče, který pak přijde ty bicí nahrát jako... Určitě, vlastně jsme byli takhle udělaný, že ty bicí pak potom vjedu Jirkovi Zelenkovi a on pak nahrál prostě ty bicí a v některým jako natočil do tónu, a to jsem si říkal, jako neblázni, jako rozumíš, jako ty seš bubeník. Říkal, no jako mi se to tak líbilo a v podstatě to bylo jako... Jo. Takže to takhle jako funguje, no a super je to udělaný, že jako Jirka mi pošle hotový bicí zpátky a fakt to funguje prostě jako dýcha, ale to samozřejmě jako to se nedá porovnat jako ten živý, i když je to samý. Jasně. Ale ten lidský faktor je to prostě taková šťáva jako navíc. Mm-hmm. Je to strašně hezký, jako ten pocit, rozumíš, jako jak umělý bicí, rozumíš, že tam přehodíš jako ty stopy a najednou prostě to začalo jako dejchat prostě víc. Mm-hmm. Takže funguje to normálně tímhle stylem, že každý doma má, dneska už vybavení je dostupný prostě ve vysoké kvalitě, takže každý doma je schopný nahrát svoje party a ty to vlastně už jenom slepíš v programu. V podstatě jo, ale některé věci, třeba Vítr ve vlasek, jak jsme dělali s Ivanem, tak jsme to dodělávali v Sonu, takže v klukům jsem viděl ty moje základy a v bicí jsme nahráli vlastně v Sonu, basu taky, Franta Raba tam jako natáčel a Ivan pak potom jako tam zpíval. Mm-hmm. Mám v ruce tvoji desku, která se jmenuje 1331, nebo nevím, jestli se to takhle čte, ale je to 13.31. Píše se, že jsi to nahrál sám, ale mix a mastering ti dělal Boris Karlov v jiném studiu. Proč jsi to nemíchal sám? Prosím tě, v Borisem už spolupracuju léta, vlastně od té doby, vlastně ještě předtím, než se přestěhoval do Prahy. A Boris je pro mě jeden předních zvukových mistrů, který jako cítí ten zvuk a fakt jako strašně daleko. Mm-hmm. A vlastně jako míchal taky jako nějaký film, jako co jsem dělal a tyhle ty zvukové, jako to první CDčko mi jako dával vlastně do finále jako taky. Mm-hmm. Takže teď jsem ho jako poprosil, tak jestli by jim to jako nevymíchal. A byl jsem malinko z toho jako rozpačitej. Z tohohle, aby pravdu řekl, protože pustil jsem to v autě jakoby naposled a já jsem s ním nebyl úplně, já jsem myslel, že to bude prostě mnohem ten zvuk prostě takov, že to víc jako nakopne. A pak jsem ještě fakt jako volal, než jsem to odvez do lisovny, jako do tiskárny a říkal, hele, fakt jako za to stojím. Nech si to takhle a protože to bude jako příjemně hrát jako všude. Mm-hmm. A fakt jako pak ostupem fakt jsem jako dal jako za pravdu, že už jako dneska ten trend jako není fakt ten nabušený sound, který jako ti vytlačí prostě bubinky a ty sám třeba něco mícháš taky, nebo snažíš se v tom experimentuješ? No, určitě jako se míchal taky v krásnej
krásný dar, co jsme udělali Ivanem Hlasem. On vybral, teďka nevím přesně kolik věcí, ale starších, a některých jsem s ním ani neznal, a udělali jsme jako v této podobě, jak to hrajeme v triu. Mm-hmm. Fakt tak jsem chtěl udělat vyloženě čistě dvě gitary a violončelo, mm-hmm. aby v těch aranžích jako těch starších jako věcí tam ty jako Báječná léta jako Podpsav, tak jsem tako udělali aranže. A tak to jsem právě Michal. Ještě se tě zeptám, protože mě na tobě zajímá i tvoje velké hobby, a to je fotografie. A ona obě dvě ty činnosti, i ta muzika, i ta fotografie vyžaduje jakési vybavení, jakousi techniku, nástroje. A co ty a tvůj vztah jako k vybavení jako takovému? Prostě pozoruješ na sobě to, že tě natchnou ty věci jako z technického hlediska, nebo tě zajímá jenom to, jak pracují a jak fungují? No, technického hlediska možná, že jako částečně, jo, ale jako nejsem úplně jako do hloubky věcí. Myslím jako gitary, jo. Já vůbec jako nevím na těch mých gitarách, jako, jaké jsou tam jako dřeva a různě tyhle ty, nebo lampy v kombek, vůbec nevím. Až takhle do detailu jako to neřeším. Vím, že jako hraju dobře nebo jako špatně, ale vyloženě jako úplně jako detailně. Většinou jako ty lidi jako koukají na tu gitaru a se ptají, jako, co je to za dřevo. A co to focení? To máš jako koníčka, nebo máš nějaké ambice větší? Ne, vůbec nemám. Ambice nemám, jako i když jsou... Protože máš výstavy jako... No, výstavy, jo, spíš jako, to mám jako radost, protože je to dobrý avízo, občas jako na Facebook, když někam pojedeme, že lidi o tom vidí, jako že kde nacházíš, a je to taková jako reklama. No to je jasný. Jak zvládáš hraní v zimě? Protože já jsem vás, myslím, viděl v Olomouci na vánočních trzích, takže vím, že jako tohle občas podstupujete. Jak to dáváš? Je to přece úplně jiný, ne? Jako hrát prostě v nekomfortu. No, to mi říkej, no. Chystáš si jako na to záložní plán B, že máš ty věci třeba jednodušší, nebo prostě... Hele, záložní plán, jako buď ten adrenalin jako zevnitř jako nakoupne. A fakt jako během hraní, že se dostaneš do takého stavu, jako zevnitř to jako přeskočíš ten moment jako zimy. Mm-hmm. Jako mluvím o prstech, že jo. Ale někdy přijde, že to vůbec nepřijde. Já to cítím stejně, ale čím to je, no, že nějaké vnitřní... Ale já si myslím, že je to vnitřní, nebo? Protože vím, jako začneme hrát první věc, kosa jako kráva, prostě jako nevíš jako co s tím, jako koukáš na nějaký věžík jako na ty hodinky, jako jak to bude ještě dlouho trvat. A fakt je to těžký, a z ničeho nic jeden moment a ti to přeskočí a pak ti to vůbec nevadí. Mm-hmm. Pak jako na konci jako občas jako sundáš i tu bundu prostě, ale pro mě to bylo taky jako vždycky výzva. Mm-hmm. Jako ty věci, a navíc jako výzva během toho večera, že si jakéže zahrát sám. No, to je. Takže no. Jako v tom Olomouci, jako nevím, jako na kterým si byl, ale jsem tam právě jako hrál sám taky. To si pamatuju. Tak asi tři roky. No. Ale to bylo taky takové... To bylo nepříjemná zima, taková ta hnusná. V rozhovoru, co si s tebou udělal Jirka Holoubek pro pořad Host do domu na Českém rozhlase, se tě ptal, čím spatřuješ důvod toho, že jsi kde jsi? Tam se tě ptal, jestli to je pracovitostí, talentem nebo štěstí. Ty jsi mě překvapil, že jako jednoznačně okamžitě řekl, že to bylo štěstí. Ale já si myslím, že to tak úplně nemusí být, ne? Tak jak ty vnímáš jako podíl připravenosti a pracovitosti na tom, že jdeš tomu štěstí naproti nebo tomu úspěchu? Nebo myslíš, že třeba ty velké města, jako je ta Praha, že tam je těch šancí tolik, že se uplatní i někdo, kdo prostě je línej jak veš, ale holt má třeba štěstí, protože je příjemný společník? To není. Já si myslím, že je všechno dohromady. Protože můžeš být jako dobrý a můžeš se snažit a ti to jako nepřijde, že jo. Koukni si, je
takových úžasných muzikantů a nemají to štěstí. Jako nějakým způsobem prostě ty cesty jako nějak jako jdou, že co bych chtěli dělat, tak to nemůžu jako naplno, protože se k tomu jako nedostanu. Samozřejmě jako ty věci máš jako v sobě, to děláš, ale jako bez toho štěstí a samozřejmě musíš jako pro to jako něco udělat. Tenkrát si pamatuju, já jsem byly kazety a obcházel jsem ty agentury, ty brďo, jsem měl krabicu kazet a jsem obnášel jsem po různých reklamních agenturách, pak jsem jako něco dostal. Nějakou jako nabídku a tak. A to byly takové fakt jako těžké začátky, který jako vůbec jako těma věcma akorát se jako seznamoval, si se jako rozumíš, jako měl si jako čtyřstopák, pak jsem dostal jsem pamatuju ty brděla, to musím říct, dostal jsem na výrobek na Bosch, jako musel jsem udělat takový dokument, takový pětiminutový, jakoby muziku jsem jako musel složit a měl jsem čtyřstopák, ale jsem to potřeboval udělat jako přes klapky, přes klávesy. A měl jsem půjčený doma v syntík, myslím, to byla M1 nebo něco takového jako od Korg. A to si musel jako v disketu, na disketu jako nahrát. A já jsem to pouštěl jsem televizi jako přes video a dělal jsem to a na tu disketu jsem pak ty stopy jsem nahrával. Fakt mi to trvalo jako docela, no několik dní jsem to jako dělal, než technicky taky jsem jako vychytal prostě všechny tyhle ty. A jdu v Petrovi Sýsovi do studia. Samozřejmě ty klapky musel jsem ručovat jako v tramvaji, jako jsem jako tahal sebou, abych mě to vytáhli ty zvuky, aby jsme to jako nahráli. Hele a nandám tu disketu a jak jsem prostě úplně blbost rozumíš, jako člověk jako nervózní. Tak jsem jí zeptal prostě jako, že nová disketa, jestli to chceš to, no tak... Neříkej to, smazal jsi to. Tak no samozřejmě jako, že ano a tak jsem to vymazal samozřejmě. Tak jsem zase, zjištění, rozumíš, že je tam jako nula dat. Tak jsem zase jako zabalil všechno, jsem ten těžký fudrál jsem odvěznal. Musím se strašně nadávat, ne? Ty to říkáš tak jako veselou historiku. Ale byl jsem úplně vyřízený jako. Zoufalství jsem se jako možná, že i smál. Tak jsem to jako zase jako za dva dní jsem to jako natočil a to je strašné. To bylo jako takový začátky, no. Máš nějakou pozvánku pro posluchače nebo upozornění na to, čeho se od tebe letos můžeme dočkat nebo v blízké budoucnosti? Chystáš něco, o čem by si mohl pohovořit nebo lidi pozvat? Chystáme se určitě v několik věcí, jednak Ivanem Hlasem, který zaplať mám Bůh, opět v pořádku, tak máme v podstatě na celý rok už hodně koncertů a mezi tím jako hraju sám taky. Olinem máme v Kibabu, vlastně je to část ETC. A udělali jsme ještě vzpomínkový v koncert věci od Petra Zkoumala. Celý jako od dětských věcí do těch vážnějších, včetně svatého Václava, který jsme jako přiaranžovali lehce ve stylu Knoflera. Udělali jsme ještě takový, protože s Pavlem Fischerem, s Houslistou, se známe už pár let a taky jsme v nějakých deskách jsme spolupracovali. A v létě, jak jsem měl na vyšší hraní k 50. nám koncert, tak jsem měl pozvaný ho taky. A tam se jako seznámil taky s Olinem. Tak jsme udělali malinko jiný jako repec, tak jsme udělali takový trio, kde hrajeme jako jeho věci, Olinovi, lehce lidový a ty moje věci jsme přiaranžovali taky, vlastně čelo, housle, gitara. No já myslím, že ty jsi celkem aktivní i v online světě, takže koho by zajímaly tvoje koncerty, ale asi věci ohledně focení a tak dál, tak myslím, že to najdou na stránce norbit.cz s měkkým i a na sociálních sítích. Já ti moc děkuju za tvůj čas, přeju ti hodně zdraví, protože bez toho se nedá dělat žádná věc a snad se uvidíme zase někdy brzo příště, měj se hezky. Budu moc rád, mě se krásně, rád jsem tě poznal a budu moc rád, když se někdy jako něco zahrajeme spolu. Jasně.
Tohle byl rozhovor s Norby Kováčem a skladba z jeho nejnovější solové desky. Jestli se vám jeho muzika líbí, určitě mrkněte na Norbyho stránky anebo zajděte na některý z jeho koncertů. Pokud se vám líbí tenhle podcast, poslechněte si i další díly. Všechny najdete na stránce atamusic.eu/podcast, kam můžete taky poslat svoje kamarády, kterým byste chtěli tenhle podcast třeba doporučit. Díky vám za to a u dalšího dílu se těší Ondra Kozák.